Představ si hladkou, klidnou vodní hladinu. Obrovské množství vody, jezero nebo moře. Je to jako tvůj vnitřní svět, tichý, soustředěný a v harmonii. A teď někdo hodí kámen, možná slovo, které by tě běžně zasáhlo. Nevlídné, pichlavé, nespravedlivé. Voda se v tu chvíli rozvlní. Kruhy se šíří od místa dopadu, jako když to slovo naráží na tvoje hranice. Možná to zabolí. Možná se ti na chvilku zatají dech nebo se spustí vztek. Ale všimni si, kruhy na hladině se postupně ztrácí. Uklidňují se. Voda se uzavírá a vrací do svého přirozeného klidu lesklého zrcadla. To slovo, ten kámen, padá pomalu ke dnu, jenže než projde veškerou hloubkou, rozsype se na prach. Na dno už nic nedopadne, nezmění tvou podstatu. Tvoje hladina se vždy sklidní. Tvůj vnitřní svět má mnohem větší hloubku než jakékoliv cizí slovo zvenčí.